Takže vás vítám, milí diváci, u dnešního dalšího videa, konkrétně z kategorie kvízy. Stále se omlouvám za technické problémy, omlouvám se i trošku za takovéhle zvuky, ale jsem venku, takže trochu mi se tady proměnilo to, že tady budou trošičku jezdit i auta. Takže to je jenom tak nějak na úvod. Opět se omlouvám za kameru, že je trošku rozmazaná. Ale aspoň mi uslyšíte. U posledního dílu, kde vlastně jsem říkal, že pokud dáte minimálně 4 lajky, můžete se těšit na další díl. Už jste u tohoto videa dali 6 lajků, což je doopravdy velká pecka. Všem vám velice moc děkuji za vaše lajky, které jste dali. Moc si toho vážím. A tak jsem jasně usoudil, že chcete další díl. U posledního videa jste taky někdo napsal i komentář, že je i velice rád za to, i když jsou ty technické problémy, tak stále vychází o kvízi, což samozřejmě budou vycházet i během těchto technických problémů. Takže my už jdeme na to. Takže dneska máme další konkrétně díl a to je Harry Potter a princ dvojí krve. Takže tady si můžeme například podívat, jak vlastně to tady celkem máme za otázky. Takže tady máme hned první otázečku. Kam místo Kvikalkova Brumbal Harryho poslal? Do Bradavic, do domu Weasleyových nebo do Příčné ulice? Takže tam vlastně, co si pamatuju z tohoto dílu, tak ho potom poslal do nějakého rybníka a odtamtud šel do domu, takže to bylo do domu Weasleyových. Tak, další otázečka. Kde potká Harry a křiklan Hagrida? U mrtvého pavouka, v zapovězeném lese nebo v jeho domě? Takže kde potká Harry a křiklan Hagrida? U mrtvého pavouka. Je to tak. Podle čeho se sype písek v hráčových hodinách? Podle toho, jak moc je jídlo dobré, podle kvality konverzace nebo podle toho, jak jsou hosté oblečení? Takže tady víme, že to je podle kvality konverzace, co si pamatuju. Je to tak. Další otázečka. Pomocí čeho se Harry seznamuje s Voldemortovou minulostí? Pomocí hůle, které Voldemort dříve používal? Pomocí Brumbalových vzpomínek? Nebo pomocí jídle, které Voldemort dříve jedl? Tak tady víme, že je to pomocí Brumbalových vzpomínek. Je to tak. Jak se říká Ronovi, nebo jak říká Ronovi jeho přítelkyně Levandule Brownova? Lovísek, lonánek nebo lunánek? Tak myslím, že tady to bylo lonánek, že jo? Jako kdyby Bčko. Je to tak? Kdo má chránit a pomoct drakovi k splnění jeho úkolů? Harry, Snape nebo Brumbál? Kdo má chránit a pomoct drakovi k splnění jeho úkolů? A myslím, že Snape. Je to tak. Je to tak. Koho sleduje Harry, Ron a Hermiona mimo Příčnou ulici? Brumbala a profesorku McGonagallovou, draka a jeho matku nebo Voldemorta? Tak tady, to myslím, že taky je opět za B, draka a jeho matku. Je to tak. O jaký předmět se Draco velmi zajímá? Rozplývavá skříň, květ mandragory a nebo bezová hůlka? Tak tady to je rozplývavá skříň. Háčko. Další, co udělal Hermiona, když viděla, že se Ron líbá s jinou dívkou? Tudy na holku zmlátila, začala se líbat s Harrym, utekla a rozbrečela se, tak je to za C-čko. Naše otázečka. Kdo je majitelem knihy, kterou si Harry vzal na hodině lektvaru ze skříně? Brumbála, prince dvojí krve, Minervy McGonagallové. Tak tady víme, že se máme otázku princ dvojí krve, takže je to za pět. Co dostal Draco za úkol od pána zla? Zabít Harryho, zabít Brumbála nebo zabít všechny studenty v Bradavicích? Zabít Brumbála. Je to tak. Dále. Kdo nakonec zabije Brumbála? Severus Snape, Harry Potter nebo Draco Malfoy? Tady to bylo Severus Snape. Jo. Je to tak. Kdo je opravdu princ dvojí krve? Severus Snape, Albus Brumbál nebo Tom Riddle? Opět Severus Snape.
Pokud byste samozřejmě chtěli taky tenhle ty otázky si zkusit, tak zde máte přímo odkaz, kde to naleznete. Koho pustil Drago pomocí tajemné skříně do Bradavic? Profesora Snape, Voldemorta či Smrti Jedi? Tak tady to bylo Smrti Jedi za C. Je to tak. Ron, kolik si Ron myslí, že je Brumbálovi? 270, 100 let nebo 150? Já myslím, že 150? Je to tak. Kdy našla Lenka Láskorádová Harryho? Ve vlaku, doma pod posteli nebo schovaného v lese? No, a je to trochu tak. Vlastně, teď to bylo ve vlaku. Jo, teď si vzpomínám, dobrý. Čím zachránil Harry Ronový život poté, co se otrávil medovirou? Ruměnec, bezoárem, mandragorou. Byl bezoárem. Za B. Kdo přijde navštívit profesora Snape'a? Bellatrix Lestrangeová a Narcis Malfoyová, Ron a Hermione nebo Brumbal a Harry? Bellatrix Lestrangeová a Narcis Malfoyová. Pamatuju. A potom stál u dveří červíček. Jaké kouzlo Harry použil a zranil tím Malfoy v koupelně, kam za ním přiběhl? Seknu Sempra, Vulnera Sanen, co to je? Sanentur, ne, taky jiný kouzlo, nebo Skurge. No tak z tohoto, tady ty dvě kouzla si nepamatuju, že to použil Seknu Sempra. Je to tak, i ostatní nevím, co to jsou. Co se stane, když porušíš neporušitelný slib? Zemřeš, budeš mučen, nebo přestaneš mít kouzelnické schopnosti? Co odpovědi tohleto? No jasně, že zemřeš, to říkal Ron ve vlaku. Co prozradilo Horáce křikla na svýho převleku? Dračí krev, kouzelnický kabát nebo použitá hůlka? No, tady to je jasný, že Ačko dračí krev. Je to tak. Další otázečka. Co najde Harry potom, co Brumbal vypije lektvar v kašně? Prsten, medailonek, deník. Tak tady to byl medailonek, protože deník našel tehdy Harry v tajemný komnatě v druhém díle a prsten našel Brumbal, že jo. Co vypil Ron za nápoj, po kterém se začal dávit? Medovinu, máslový ležák či dračí krev? Medovinu? Je to tak. Za jakých podmínek se Horácio Křiklen vrátí do Bradavic? Chce nové koště a nové oblečení? Chce sedět sám u stolu? Chce jiný kabinet a zvýšení platu? Tak to bych chtěl asi každý, že o zvýšení platu, ale je to teďka těžký, takže to za C. Pod jakou podmínkou vzal Brumbal Harry sebou k nalezení dalšího vitálu? Že Harry zabije Brumbala, že Harry udělá všechno, co Brumbal řekne, že Brumbal udělá všechno, co Harry řekne. Jasný, tak to je jasný za Bčko. Dál. Jak hodnotil Horáceho Křiklán Toma Radla? Tichý a inteligentní chlapec, který toužil stát se profesionálním čarodějem, arrogantní, ale velmi inteligentní čaroděj, namyšlený a arrogantní kouzelník, který se nechtěl učit. Vím, že to byl ten první, tichý a inteligentní chlapec. Jo. Jaký nábytek napodobil Horáceho Křiklán, když za ní přišel Harry s Brumbálem? Stůl, křeslo nebo židle? Tady to bylo křeslo. Je to tak? Ještě 11 otázek. Co poslala Rimilda, vlastně to byla Rimilda Vejnová, Harrymu? Bomboniéru, ve které byl nápoj lásky, sovu, která přinesla ampuly s tekutým štěstím, neviditelný plášť. Že to byl bomboniéra, ve které byl nápoj lásky. Do jaké vesnice se Harry s Brumbalem přemístili? Krásnou hůlky, krucánky, blábolivý brod. A to byl za Cčko blábolivý brod. Je to tak. Se kterým profesorem se hodně zblížil Tom Radl, když byl v Bradavicích? Albusem Brumbálem, s Horácem Křiklánem nebo se Severusem Snipem? To byl s Horácem Křiklánem za B. Si pamatuju. Jsem tolikrát viděl Harry Pottera, že... Ano, můžu se nám dát nějaké otázky. Chytáky. Jak se jmenuje časopis, který rozdával Linka ve vlaku směrem do Bradavic? Denní věštec, Bradavický expres nebo Jinotaj? Tak to je Jinotaj. Za C. Co má Harry za úkol získat od profesora Křiklana? K
kouzelnou hůlku na hrdelník, který křikl vlastní. Vzpomínku na tom radla, kterou sám křiklán upravil. Tak to chce právě C-čko, kterou sám křiklán upravil, aby zjistil, co vlastně, nebo prostě to všechno děje kvůli Vitálům. S kým jde Harry na křiklánu vánoční večírek? S Ginny Weasleyovou, s Hermionou Grangerovou, nebo s Lenkou Láskorádovou? Hej, co vím, tak to je s Lenkou Láskorádovou. Že za C. To tak. Tak. Posledních pět otázek. Koho Harry vidí stát v metru v Londýně? Voldemorta, Gumbala či Snape'a? Jo, tady, to je takhle. To je v Gumbala. Tam ho vidí stát. Další otázečka. Osobná otázečka se to načte. Skorší asi internet. Tak co s tím je? Zrovna teď? No, konečně. Jsem trošku dorozuměl s tím. Komu měla Katie doručit tajemný balíček, který dostala na toaletě? Profesor Wormballovi, Harry Potterovi nebo Voldemortovi? Tady to bylo vždycky všechno profesoru Wormballovi. Že za A. Další otázečka. Jak se Ron rozejde z Levandulí? Ale v nemocnici šeptá jméno Hermione a Levandule to viděla. Ron jí řekne, že už ji nemiluje. Nebo Levandule vidí, jak se Ron líbá s Hermionou. Ale vím, že to je za A. Šeptá potichu jméno Hermiony, že Levandule to uviděla. No pak se rozbrečel a tekla pryč. Tak další. Co cítí Hermiona v nápoji lásky? Čerstvě posečenou trávu, nový pergamen a peppermintovou zubní pastu, slunečnice, mléko a med, nebo sušené seno, růže a jablko. Nevím, že to je za A. To tak. Čím se chce stát Harry? Profesorem, ředitelem bradavic nebo bystrozorem? Tak je to jasně, že bystrozorem. Tak. A poslední otázečka číslo 39. Co je Vitál? Kouzlo? Předmět, do kterého někdo skryl vlastní část duše? Nebo pohár? Ano, je to za B. Předmět, do kterého někdo skryl část vlastní duše. Podíváme se na, jak nám to dopadlo. Výsledek z toho bodu. Není co k tomu dodat. Wow, ty jsi opravdu Harry Potter znalec. Nepřekvapí tě žádná otázka, je vidět, že filmy znáš na spaměť. Takže to jsem velice rád. Pokud se mi to podařilo trošku zvětšit obrazovku, abyste mi viděli víc. Takže já vám děkuji za pozornost u těchto kvízů. A těším se opět zase příště u dalších otázeček, které mám pro vás určitě připravené. Takže pokud dáte zde minimálně 4 lajky, můžete se těšit na další kvíz. Já vám děkuji za pozornost. No a těším se opět zase u dalšího videa. Ode mě to zatím vše. Přeji krásný den a ahoj.